tohle je takhle krásný vůz a takhle by byla škoda hnedka za nálep a já jsem rád, že aby se všichni se povedlo vyřešit ty jasnice tyto problémy, to si mě. Tyhle bohle barvy Bauráků vždycky slušely a budou jim slušet asi pořád, no. A když jsme u toho, které barvy komu sluší, tak Cowboy s těmi zelenými věčky, to bylo tak.
proti pořadí striků Zdeněk Španěl, Petr Kroulík. A vítězové kategorie 2. Taky oni udrží poháry. Když se podíváte na to auto, tak ten kufr jasně dokazuje, že vedle lidí, že je potřeba někam ty poháry dávat a proto tomu ten kufr takhle vytvořili. Jen si řeseli na všechno, to tady dá jim dělat. Takový prestup samozřejmě zaslouží i Bavor, protože ten dovezl posádku k tomuto výsledku a vydržel nástrahy tratě. Vítězná posádka své třídy i skupiny a třetí. Absolutního pořadí mistrovství České republiky historiků.